jsem Maki a dnes vás vítám u nového videa z Robloxu. Zrovna se zahrajem Pet Simulator, protože hodně často jste mi psali včera na streamu, abych to zahrála. Tak pokusím se. A jak to tak vypadá, tak si máme vybrat mezi pejskama a kočičkama. V našem případě to budou kočičky. Já jsem holka. Takže jméno si dáme... Vůbec nevím. Třeba... Nepíšu. Třeba Lily. Fakt nevím. Také máme čičinku jménem Lily. A v této minihře jde o to, že naše čičinky, až bude mít jich víc, tak budou sbírat penízky a tady se nám to bude přičítat. A poté si budeme kupovat tady vajíčka a budeme si je vylepšovat. Takže nám to budou sbírat rychleji, více, budeme za to dostávat více a postupně se budeme posouvat dál, což tady potřebujeme na otevření dalšího levelu nebo dalšího místa, kdy můžeme sbírat ty coiny. Tak stojí 25 coinů. Trošku hodně, ale tak to snad dáme. I když asi sice ne dneska, možná, nevím. Ale snad, jo. No, takže... Ta čičinka nám tu sbírá hezky. Se koukneme po něčem větším. Oho, tamhle je veliký. Ten si vezmeme. Jako vypadá to... Vypadá to zajímavě. Je to prostě, že sbíráme penízky a zde nebo chceme být co nejvíc bohatí. A máme prostě milý čičinky. Máme zrovna nějakou šedivo bílou. Asi jo, asi jo. Tak ty to bude trochu... Jo, já vlastně můžu jí pomoct. Tím, že tam budu klikat, tak jí pomůžem, ať to je rychlejší. A z tohohle dostaneme nevím kolik. A za chvilku se to dozvíme. A už to bude mít za chvilku. O, už máme... Jo, a tady... Jo, už máme třetí level, už tam začíná. A sbírá po dvou a má... Asi rychlost 2. Tady jich bude mít víc. Teda sice ne asi tolik, ale budeme jich mít víc. Jo, my můžeme i takhle odvolat, to je hustý. Tak jo, pomůže mi. Něco se velkýho bych chtěla. To asi tady teďka není. Nevadí, tak jo, tamhle má. Oh, tamhle jsou vzadu. Tak tohle rychle nazbíráme a jdem dozadu. Sbírej, sbírej. Super, tak jdem dozadu. Tamhle vidíte ty dvě hromádky, ty chci. Vám, že nám to nevezme tahleta. Pak se posunem dál. Ale chci si určitě koupit pak novou čičinku. Abych jich mohla mít buď víc, anebo lepší. To ještě musím zjistit. Jí zase pomůžem, ať to má rychlejší a... První stojí, nevím, teďka si nejsem jistá. Asi okolo 300. Možná. Ne, vírej. To je blbý, když kliknete blbě. Už to za chvilku bude mít zase. Dobrý, ta holka šla někam jinam. Ha, už mám čtvrtý level. Celkem rychle to zatím jde. Víš, co to bylo za hudbu? Jak nějaká... Z nějakýho toho... scoutu, nebo něco takového to tak sdělo. Ne, sbírej, žádný takový. A myslím si, že se tady pak mají i spawnovat čestky, ale ty budou asi jednou za čas, takže ty asi jako asi neuvidíme. Třeba jo. Tady máme zase velkou hromádku. Je takový blbý, že ještě po stranách nemůžeme sbírat my sami, aby to bylo jako rychlejší. Bohužel, no. A tak nevadí, tohle jako taky jde. Ne, to jsem nechtěla. Hezky sbírej. Asi pak něco zadám a kouknu se... Kolik stojí to první vajíčko
aby jsme si mohli koupit novou. Kde? Tamhle je něco. Taky to dáme za... Je, ono už tam běží, tak nic. Taky třeba zadáme tohle. Jdem se podívat. Tak neběží, ty vole, tak co děláš? Jsem myslela, že už mi to vezme a ono nic. Jdem se tam podívat. O, tohle to už má dvě čičinky. Trochu to vypadá jak králik než kočka. 275, tak potřebuji ještě půlku. Ona tam ještě nedoběhla. Taky pomůžeme, já doufám, že to už bude, za chvilku to bude mít. Teda ještě půlku nazbírat. A už to půjdeme koupit a budeme jich mít. O jednu navíc! Trochu se dostávám do toho rytmu, takže snad možná ještě koušek. To se mi sarva. Ne! Ježiši, prvá kočka. Ježiš, kolik jsem to říkala? 270? Něco jsem říkala? Já absolutně nevím, kolik jsem říkala na tom tamtom. Asi se tam budu muset podívat znova. Tak jo, tu kočku si upgradeujem. Já tady upgrade, mám jich 5, takže můžem... No samozřejmě, že chci prachy. To je jasný. Budeme dostávat více penízků. Pak tam je ještě rychlost, to jsem tak koukala. To druhý, ale my chceme penízky. A za chvilku už to bude mít. Oh, už máme 365, tak si jdem pro druhou čičinku. Máme aspoň na to první vajíčka, takže už tam to půjde rychleji. A jak to tam chceš jako... Pohodě, já to se stříhám. Nedej si z toho hledu žádnou. Třeba potím. Jak to koupím? Kliknu na to? Musíš k tomu přijít a dát Ečko. Jo. Tak jo, jdem si koupit tu druhou. Ano, máme na to. Jezusmr... Tekočka. Tekočka, lidi. Není, to, tam nemáš jenom kočky. Jaha, a kde to mám najít? Nebo jaký tam mám dát? Tady, ťukni, tam máš cat napsáno, tady no. Když na to najdeš, tak máš lamp, to je jehně. No to vím taky, jak tam dostat, abych tam měl taky, tady. Dej to, klik, ještě jednou, najed na ní. A dáš take out potom. Jo. Tak jo, tak máme jehňátko. Tak si to dáme. A ta bere 4, 1, 2. Jezus, už je máme. Takový, na výběr máte jenom kočku a psa, ale jdou, teďka máte jehně. Tak co to je? Diskriminace koček. Je, mám dvě, to je hezký. Takhle ťupkaj. Taky už to bude aspoň lepší. A možná já se kouknu, jestli nemůžem něco. Tady máme nula. To mám asi všechno dohromady, je, škoda. No lidi, už je to mnohem lepší teda. Uzbírají lépe. Obě dvě zvířátka si upgradeujem. Kolik tam mají? Na 3, tak dáme. Já chci penízky, takže já chci penízky. A už máme i na třetí zvířátko. Jo, to druhý stojí hodně. Oh, tak co dostaneme teďka? Jezusi, fialovou čičinku. Tak si ji vezmeme. A už máme 3. Ne, tak ona ještě divá, aha. Já myslela, že fialová. Nevadí. Takže teďka už bude mnohem zase rychlejší. A můžeme také posílat i spolu všechny 3, když to podržíme. Samozřejmě já jim zase pomůžu, ať to mají rychlejší. Lidi, tamhle je bedna. Jdem pro ní. Tam, že tam budu první. Zvířátka ke mně.
Tu chci já, ta bude moje. No dobrý, nejdou zatím ke mně, tak doufám, že to stihneme rychleji, jak než oni přijdou. O, tam má hodně. A dobrý, vypadá to, že sem nejdou. Sakra, už jde ke mně. Ne, běž pryč. To je moje bedna. O, ta holka se odpojila. Bedna bude moje. Tak jo, lidi už to bude mít za chvilku, tak... O, my máme hodně penízků, tak si zkusíme upgradeovat zase zvířátka. Máme jednu speedku, nebo agility, no speedku to bylo... Nevím u koho. Tak to dám tak jednu a tato ho bude mít asi víc. Tak dáme se 2 a 1. Hezky sbírejte. Takže lidi, jdem si koupit druhé vajco. Teda lepší, takhle, ne druhé. A uvidíme, co z toho nám vyjde. Ježiš, nějaká červená. Hnědá kočka. Ježiš, tohle ten už má ty zlatý. Hustý. Tak si vyměníme asi. Já chci mít tým. Tým koček. Chci mít tým o koček. Takže. Máme 3 kočičky a asi bych to ukončila, takže děkuji moc, že jste se podívali, když tak můžete dát like a uvidíme se někdy příště a ahoj!